Vítejte, Petře. I na vás samozřejmě v úvodu nějaké otázky. Vnímáte vzdělávání o změně klimatu jako těžší, závažnější téma oproti jiným tématům, kterým jste se v minulosti věnovali? To je hrozně těžká otázka na začátek. Já bych řekl ano i ne. Jo, že ono je to opravdu velmi komplexní téma, myslím, že i z té mojí přednášky to bude patrné. A na druhou stranu máme jiná složitá témata, taky se s tím ve škole dokážeme vyrovnat, nebo v jiném vzdělávání, takže pojďme do toho. Určitě. Vnímáte už nyní nějaké dopady na vaši lektorskou činnost ve spojitosti s tímto tématem? Moje lektorská činnost je teda trochu specifická. Já neučím děti, dokonce nepracuju ani s učitelemi a pracuju spíš s lektory environmentální výchovy nebo s jinými lidmi, kteří potom pracují s dětmi nebo kteří potom pracují s učiteli a vnímám obrovský nárůst zájmu o tohle téma. Vnímám obrovskou motivaci lektorů jako něco s tím dělat a hodně rychle. A radost mi dělá, že když jsem třeba měl nějaké dílny v září, kde jsme se bavili o klimatickém vzdělávání, tak když jsem za měsíc, dva potkal ty stejné lidi, kteří tím prošli, tak říkali, hele, ta dílna mě nakopla, já teď opravdu jako přemýšlím, jak to dostat do našich programů, už tady něco zkouším s dětma, takže jo, vnímám, že to frčí dneska. Perfektní. A i na závěr pro vás osobní dotaz, máte vy sám nějaký klimatický závazek nebo klimatické závazky? Já se odvážím udělat jeden velký závazek a to, že bych chtěl svůj život do roku 2030 mít klimaticky neutrální. To je dlouhá cesta, ale přijde mi, že je důležité, kromě těch jako každodenních věcí a těch malých kousků a závazků, opravdu plánovat i v tom delším horizontu a přemýšlet nad tím, jak si zařídit svoje bydlení, dopravování, tak, aby opravdu z toho nebyly časem žádné emise. Dobře, děkuji velice za vaše odpovědi. Petr Daniš, Vzdělávací centrum Tereza a jeho blog. Tak, co myslíte, komu uškodí změna klimatu? Když se ptali ve výzkumu České klima 2021 Čechů, tak se ukázala moc zajímavá řada. Podle většiny českých občanů nejméně uškodí změna klimatu jim samotným. Více potom uškodí jiným lidem v České republice a ještě více lidem v rozvojových zemích, pak nejchudším lidem a nejvíce podle Čechů a Češek uškodí budoucím generacím. Mezi těma dvěma póly je docela velký rozdíl. Zatímco jenom čtvrtina lidí si připouští, že změna klimatu uškodí jim samotným. Odborně se tomu někdy říká srovnávací optimismus a možná se ty lidi trochu pletou. Tak dokonce tři čtvrtiny lidí si myslí, že změna klimatu uškodí budoucím generacím. A jak už tady říkal Mirek Novák z Ministerstva životního prostředí, ty budoucí generace, no to nejsou žádné abstraktní budoucí generace, které jednou přijdou. To jsou naše děti. Tohle jsou třeba moje děti a stejně tak si tam můžete představit i vaše děti nebo vaše žáky, s kterými pracujete. A je téměř jisté, že naše děti budou čelit mnohem větším extrémům. Budou čelit větším liákům, povodním, ale taky suchu, požáru a tak dále. A bohužel stále hrozí, že navzdory všem snahám světovým míříme ke světu, který se oteplí o 2,5 až 3 stupně Celsia oproti době před průmyslovou revolucí, což je svět, o kterém mnozí vědci říkají, že není úplně slučitelný s civilizací, tak jak ji známe. No, můžeme s tím něco udělat, aby takový katastrofický scénář nastal? No samozřejmě on nastat nemusí. A my stále máme čas zastavit to oteplování, řekněme na tom 1,5 až 2 stupních Celsia, jak vědci doporučují, že je stále jakž takž přijatelné, ale ten čas nám hodně rychle mizí. Víme, co musíme udělat pro ochranu klimatu. No my to ve skutečnosti víme velice dobře. Ono se tady mluví o dvou, někdy o třech hlavních opatření. To první opatření je mitigace, to znamená okamžitě snížit a co nejdříve zastavit úplně vypouštění skleníkových plynů, především CO2.
Pokud máme mít šanci, abychom dospěli k tomu světu, který se neoteplí více než o 1,5 až 2 stupně Celsia, tak by se celý svět měl stát klimaticky neutrální do roku 2050 a Česká republika a další bohatší státy ideálně ještě dříve. Tím druhým opatřením je adaptace, to znamená přizpůsobení. My musíme posilovat odolnost naší krajiny a celé naší společnosti na změnu klimatu. To znamená dělat různé opatření, třeba sázet stromy, které ochladí města, nebo zadržovat vodu v krajině a tak dále. No a co je to třetí opatření, o kterém se teda mluví někdy méně, ale někdy o to naléhavěji? No to je právě vzdělávání a osvěta. Jo? Představa, že se nám podaří zastavit změnu klimatu bez nějaké výrazné role vzdělávání a osvěty, je opravdu lichá. To si velmi dobře uvědomuje mnoho lidí. UNESCO to například shrnuje slovy vzdělávání nejsilnější nástroj, jak připravit společnost na globální změny, jež změna klimatu přináší. Teď jsme mluvili o tom, proč je vzdělávání důležité a proč je klimatické vzdělávání důležité. A dřív, než se pustíme do toho, jak ho dělat, tak bych se ještě chtěl zastavit u toho, jak jsou na tom mladí lidé s klimatickou gramotností. Zase, když se podíváme na data z toho výzkumu České klima 2021, tentokrát pro skupinu věkovou 15 až 20 let, tak se nám ukáží moc zajímavá čísla. Pro 84% mladých lidí změna klimatu už probíhá a 10% si myslí, že nastane v blízké budoucnosti. Pro 3/4 z nich je lidská činnost hlavní příčinou změny klimatu. 4 z 5 si myslí, nebo je pro ně řešení změny klimatu extrémně, vysoce nebo středně naléhavé a 7 z 10 si myslí, že by měli se snažit snižovat svůj dopad na klima bez ohledu na to, jestli to dělají ostatní. No to jsou skvělé zprávy. Jo? Co to znamená pro klimatické vzdělávání? My dnes nemusíme říkat dětem, že tady nějaká klimatická změna probíhá. My jim ani nemusíme říkat, že situace je naléhavá. A my nemusíme s nima diskutovat o tom, jestli za to mohou lidé nebo někdo jiný. To všechno je pasé. Potřeby mladých lidí jsou někde jinde. A pojďme se teď podívat v krátkosti, kde. Já jsem vybral 3. Za prvé, ať už si myslíte o Gretě Thunberg cokoliv, tak ten její příběh je fascinující. Když šla Greta do 5. třídy, tak měla obrovské fyzické i psychické problémy. Přestala se smát, přestala mluvit a přestala jíst. Její rodiče s ní obcházeli ty nejlepší psychology a doktory ve Švédsku a doslova bojovali o její přežití. Psychologové později diagnostikovali Gretce selektivní mutismus a Aspergerův syndrom. Ona si vlastně vůbec nedokázala srovnat s tím, že dochází k obrovským změnám, že dochází k obrovskému poškozování přírody a klimatu a přitom lidé žijí, jako by se nic nedělo. Celá její rodina vlastně musela velmi změnit životní styl a právě začít řešit ekologii v každodennosti. Ta druhá část příběhu je mnohem známější. Greta v 9. třídě, když jí bylo 15, začala stávkovat za klima, pak se k ní přidali miliony lidí po celém světě. Greta se stala osobností roku 2019 podle časopisu Time, získala četná ocenění a tak dále. Proč to celé vyprávím a co to má společného s žáky u nás? No, zase z toho výzkumu. Když pomyslí na změnu klimatu, každý 10. mladý člověk ve věku 15 až 20 let pociťuje extrémně bezmoc, strach, smutek a vztek. Možná se vám zdá, že to není tolik, každý 10. mladý člověk, ale jenom v tom věkovém segmentu 15 až 20 let je to 66 tisíc lidí v České republice. Další 132 tisíc mladých lidí pociťuje tyto emoce ne extrémně, ale silně. To znamená, že nějaká environmentální nebo klimatická úzkost se netýká jenom Grety Thunberg někde ve Švédsku, ale pociťují až 1/3 českých dospívajících. Za druhé, my jsme dělali s Honzou Krahenzlem z Masarykovy univerzity průzkum mezi žáky v programu Ekoškola. A vyšlo z toho jedno takové hlavní zjištění, které by se dalo shrnout slovy. Děti chtějí pomáhat přírodě a chránit klima. Ale většina neví, jak to mohou udělat. A konečně za třetí, když jsme se těch dětí
ptali, co jim brání dělat více pro ochranu klimatu, tak jsme velmi často dostávali takovéto odpovědi. Nemám moc velkou podporu. Každý si myslí, že jsem dítě, že toho moc nedokážu a že tohle téma není pro mě. Například chodím do školní jídelny, nemůžu vynechat hovězí. Jsem nezletilá a žiju s rodiči, takže dost věcí závisí na nich. Nebo dokonce jsem malý pán v tomto světě. A ono to vychází i z jiných výzkumů a z rozhovorů s dětmi. Velká většina našich žáků nevěří svým možnostem ovlivnit řešení problémů ve společnosti. Odborně se tomu říká nízké přesvědčení o vlastním vlivu. A je to úplně naprosto klíčová záležitost. Pokud my nezvýšíme toto přesvědčení o vlastním vlivu, tak environmentální výchova nemůže být úspěšná. Tak, a pojďme se teď konečně posunout k těm doporučením pro klimatické vzdělávání. Mě před 2 lety oslovil Mirek Novák z Ministerstva životního prostředí, jestli nechci řídit pracovní skupinu pro klimatické vzdělávání pod radou vlády pro udržitelný rozvoj České republiky. To byla výzva. Představte si 5 akademiků, 3 lidi z ministerstva, několik lidí z neziskovek, učitelé, studenty, jak se snaží na něčem dohodnout. Jenomže my jsme se dohodli, tohle je ten výsledek a myslím, že jsme se dohodli velmi dobře podle ohlasů, které na tuto publikaci dostáváme. Já bych vám chtěl představit ne celou publikaci, protože to by bylo moc dlouhé, ale alespoň finský model jízdního kola pro klimatické vzdělávání, které v té publikaci je a který je tam do jisté míry takový centrální. Ten model kola je vlastně hrozně jednoduchá metafora. Tak jako jízdní kolo obsahuje různé části, aby mohlo dobře jezdit, tak i klimatické vzdělávání musí obsahovat různé oblasti, aby mohlo dobře fungovat. Na první pohled vidíte, že znalosti nestačí. To je znázorněné jenom tím předním kolem. Stejně tak tady máme i nějaké způsoby myšlení, které musíme rozvíjet. Musíme mluvit o hodnotách, o identitě, o pohledu na svět. Sedlo znázorňuje motivaci a participaci. A to úzce souvisí s akcí, která je znázorněná tím, že šlapeme do těch pomyslných pedálů kola. My se musíme v klimatickém vzdělávání orientovat na budoucnost. Musíme mluvit o bariérách, které nám brání chránit klima. Musíme se snažit odfiltrovat ty negativní emoce a naopak směřovat k naději, která nám potom jako to světlo svítí na cestu. Tenhle model je velmi užitečný pro nějaké dlouhodobé plánování výuky o změně klimatu, protože nám umožňuje se zamyslet, jestli nějaké důležité téma nebo nějakou důležitou oblast úplně nevynecháváme. Já bych teď chtěl v krátkosti do nějaké míry podrobnosti přiblížit jednotlivé kousky toho kola. Znalosti. Důležité je rozvíjet nejenom ty přírodovědné znalosti o fungování klimatu, ale stejně tak znalosti o příčinách a o dopadech změny klimatu a taky znalosti o hlubokých společenských příčinách. A úplně nejvíc a především znalosti o řešeních klimatické krize. My jsme se snažili v té publikaci napsat takové netradiční klimatické minimum znalostní, které vrcholí 2 tvrzeními. To první je, když se fosilní paliva vytěží, tak se také spálí, proto musí zůstat v zemi. A z toho tak trochu vyplývá, potřebujeme dohodu, která udělá spalování fosilních paliv moc drahé, nezákonné nebo obojí. Pokud se vám tohle podaří šířit kolem sebe a aby to lidi skutečně pochopili, tak pomůžete ochraně klimatu ve velkém. Způsoby myšlení. Hodně se mluví o kritickém myšlení nebo o systémovém myšlení, ale těch způsobů myšlení, které potřebujeme v 21. století, je mnohem více. Potřebujeme například globální empatii, potřebujeme ocenění prostého, malého a místního, potřebujeme rozvíjet širokou perspektivu, takzvaný big picture, a tak dále. Všechny tyhle věci se dají rozvíjet, jsou to dovednosti. Můžeme například rozvíjet globální empatii tím, že se vcitujeme do lidí už postižených změnou klimatu na druhém konci planety a tak dále. Některé další typy najdete v té publikaci. Bariéry. Je tady velké množství bariér, některé jsou ekonomické, což je třeba sama povaha fungování ekonomického systému v současnosti.
mnoho bariér je psychologických. Já je nechci tady vypočítávat, ale chtěl bych jenom zmínit jedno doporučení, které vychází ze znalosti těch psychologických bariér. A je to zase to, že nestačí mluvit o změně klimatu jako o problému, ale my musíme ukazovat i ta řešení. A ideálně musíme mluvit i o přínosech, o konkrétních a hmatatelných přínosech tady a teď, což není jenom to zastavení emisí CO2, ale je to třeba to, že budeme žít zdravější životy, možná i spokojenější, že budeme mít odolnější krajinu, budeme dýchat čistší vzduch a tak dále. Hodnoty. Někdy se rozlišují vnitřní a vnější hodnoty. Mezi ty vnitřní patří hodnoty, jako je láska, soucit, spolupráce, přátelství. Mezi ty vnější potom status, moc, postavení, bohatství. Co je pozoruhodné, je to, že z mnoha výzkumů vyplývá, že s těmi vnitřními hodnotami se pojí nejenom vyšší spokojenost lidí, ale dokonce i jejich větší ochota chránit přírodu, případně klima. Co s tím můžete dělat ve škole? No, zkuste se zamyslet nad tím, jaké hodnoty jsou opravdu přítomné v životě školy, jaké hodnoty jsou tam ve vašich vztazích, jaké hodnoty demonstruje celé to uspořádání. Jsou to spíše hodnoty jako soutěžení, srovnávání, hierarchie, nebo opravdu v tom svém vztahu k dětem modelujete hodnoty, jako je spolupráce, empatie, podpora slabších. Klíčové jsou potom tři hodnoty, tři vnitřní hodnoty, a to je respekt druhým, i k těm velmi vzdáleným, jiným, ještě nenarozeným. Respekt více než lidskému světu, k životu v jeho různých formách a podobách. A respekt k pravdě, k jejímu poctivému hledání, nakolik toho jsme schopni. Opět, když tyto hodnoty se vám podaří předávat dětem, tak velmi pomůžete lepší budoucnosti. Emoce. Je velice důležité mluvit o emocích a právě filtrovat ty negativní emoce, které jenom tím, že se dostanou ven, tak to mnoha lidem pomůže. Strach je problematický motivátor. Často to funguje tak, že místo, aby lidi motivoval k tomu něco více dělat pro ochranu klimatu, tak spíše vede lidi k tomu, že se snaží strachu vyhnout za každou cenu, což někdy spíš může vypadat tak, že jakoby strčí hlavu do písku. Klíčová emoce je naděje, ale naděje nemusí znamenat jenom nějaký planý optimismus. Naděje je velmi často výsledkem toho, že se podílíme na ochraně klimatu, že se zapojíme do nějaké akce. A to je vlastně ta úplně nejlepší naděje, jakou můžete v dětech vyvolávat. To znamená aktivní naděje. Orientace na budoucnost. Často, když uvažujeme o našem vlivu na klima a na celou planetu, tak si připadáme strašně maličcí a opravdu je to tak, že abychom uspěli, tak musíme transformovat celou společnost. Jak by to mohlo vypadat, je obrázek, který možná tady teď vidíte těžko, ale lépe ho uvidíte v té publikaci. A to je nějaký obrázek cestě k přechodu k bezuhlíkové budoucnosti celé naší společnosti. Každý segment společenský ta potom má nějakou svoji roli. Například věda vyjasňuje a dobře komunikuje fakta. Vzdělávání pomáhá lidem zapojit se do ochrany klimatu a související proměny společnosti. Finance se investují do bezuhlíkové ekonomiky. Technologie umožňují bezuhlíkový život. Vznikají zákony, které právě stanovují tu vymahatelnou globální dohodu, že fosilní paliva zůstanou v zemi a tak dále. A tyto různé segmenty společnosti se pak najednou začnou posilovat. Pro mnoho lidí je velmi úlevné a užitečné, když si udělají takovýhle velký obrázek, ten big picture. A je to užitečné i pro minimálně středoškoláky. A ještě z toho vyplývá jedna docela dobrá zpráva pro mladé lidi. A to je, když oni přemýšlí o tom, co vlastně musí udělat pro ochranu klimatu, co by ve svém životě měli být, jestli se mají stát přírodovědci nebo dokonce nějakými klimatickými aktivisty, no tak ta odpověď je vlastně jednoduchá. Oni můžou dělat téměř cokoliv. Můžou být dobrými vědci, dobrými učiteli, umělci, právníky, biznismeny, zemědělci nebo novináři. A v tom všem můžou pro ochranu klimatu udělat velké věci.
Motivace a participace. No, participace je klíčem k motivaci, vede k akci a velmi úzce souvisí s nadějí. Když se zapojujem do činností na ochranu klimatu, tak nejenom, že se děje něco dobrého, nejenom, že se učíme spoustu dalších dovedností a věcí, ale taky roste naše přesvědčení o vlastním vlivu. A to je hrozně důležité, o tom už jsme mluvili. Role učitelů v tom není vůbec jednoduchá. My musíme být dobrými průvodci dětí. To znamená, že my jim na jedné straně musíme dávat dostatečný prostor, aby se sami rozhodovali, aby sami plánovali, aby někdy i chybovali a zase hledali lepší cesty. Ale na druhou stranu my je musíme opatrně podporovat, pomáhat jim, aby úplně neselhali, protože je důležité, aby mladí lidé zažili úspěch. Ono je to jako nějaké stoupání po pomyslném žebříku, že zároveň se mladí lidé učí víc a víc dovedností, roste to jejich přesvědčení o vlastním vlivu, mají chuť dělat náročnější a náročnější projekty a více pomáhají klimatu. Akce. My v těch našich činnostech a akcích můžeme dělat to samé, co jsem zmiňoval, jako ta tři klíčová opatření pro ochranu klimatu. To znamená, můžeme snižovat emise ve škole a v jejím okolí, můžeme pomáhat adaptaci naší krajiny a obce na změnu klimatu a můžeme vzdělávat nejenom děti, ale také dělat osvětu širší veřejnosti, rodičů, místních politiků, úředníků a podobně. Když budete mířit vysoko, tak právě můžete mířit už k té klimatické neutralitě školy. Skutečně pokud Česká republika se má stát klimaticky neutrální nejpozději do roku 2050, tak veřejné instituce jako školy by v tom měly postupovat ještě rychleji. Dokážete to do roku 2040 nebo do roku 2030? A důležité přitom je, aby to nebyla záležitost jenom nějakého managementu školy, jako že to udělá pan školník s panem ředitelem, a třeba se zastupiteli, ale aby to skutečně byla týmová záležitost, do kterého jsou zapojeni učitelé, do kterého jsou zapojeny i děti a je to součást nějakého vzdělávání, protože na té cestě ke klimatické neutralitě se všichni mohou ohromně naučit něco nového a přenést to do dalších částí svého života. Já bych chtěl zmínit, že ve čtvrté kapitole té publikace najdete konkrétní doporučení různých pracovních listů, už udělaných metodik, celých programů pro klimatické vzdělávání, které můžete využít ve vaší výuce, odkazy na nějaká videa, zajímavé konference k tomu a podobně. Celou publikaci můžete stáhnout právě na vznikajícím portálu učimoklimatu.cz, kde se spojilo několik neziskových organizací a snaží se na jediné místo soustředit podporu pro učitele, jak učit o změně klimatu a věříme, že do půl roku, nejpozději do jednoho roku, tam budete nalézat bohatý obsah, právě skládající se z různých metodik, lekcí, typů, rad a taky možnost přihlásit se k nějaké komunitě učitelů, které toto téma zajímá. Já bych chtěl skončit jedním opravdovým příběhem, který se stal. My jsme letos na jaře dělali kampaň obyčejného hrdinství s programem Ekoškola. Do té kampaně se zapojilo tisíce lidí v celé České republice a přijímali dobrovolné závazky, jak ve svých životech chránit klima alespoň týden a pak to možná přenést i do celého svého života. A k nám se dostalo spousta zajímavých příběhů. A mě nejvíce dostal příběh Bety, 17-leté Bety, která dokázala do té kampaně zapojit skautské středisko, svoje gymnázium, místní školu základní, učitele, přesvědčila spoustu lidí ve svém okolí a fungovala opravdu jako takový přirozený lídr. A já bych vám chtěl přečíst, co Betty napsala její paní učitelka. Milá Betty, dnes ráno jsem přijela do Urbanova a před 7:30 se na poli zjevily děti z Nevechle. I přes údiv rodičů se rozhodli, že budou tento týden chodit do školy i ze školy pěšky. To jen aby zvěděla, že jsme to vzali opravdu vážně.
Přírodovědu jsme měli venku na školní zahradě a zítra snad zasadíme strom. Nakonec ovšem poreferujeme v našem školním časopise. Děti jsou z výzvy opravdu nadšené, ani jsem to takto nečekala. V naší zemi máme aktivní a schopné děti. Máme tady i aktivní a schopné učitele. Je mojí nadějí, že se více rozšíří i kvalitní klimatické vzdělávání, které tolik potřebujeme pro lepší budoucnost. Já vám děkuju za všechno, co už pro klimatické vzdělávání děláte a moc se těším na to, co teprve přijde. Díky. Já děkuji Petru Danišovi za jeho prezentaci a poprosím, aby ještě neutíkal, protože nám přišel dotaz na chat a ten zní: mění program Ekoškola obsahově svou náplň vzhledem k adaptačním a mitigačním opatřením? Postupně ji mění a bude stále více měnit. Ono, program Ekoškola je už svým založením velmi blízký tématu ochrany klimatu. Prostě pokud se snažíte minimalizovat odpady, energie, hospodaříte šetrně s vodou, snažíte se podpořit biodiverzitu na zahradě a tak dále, což jsou prostě klasická témata ekoškoly od jakživa, jo, další téma šetrný spotřebitel, doprava, tak oni vlastně jako kopírují, co všechno můžeme dělat pro ochranu klimatu, ale stejně s vědomím naléhavosti toho tématu klimatické změny, tam chceme být ještě explicitnější a ještě více pomáhat rozvoji klimatického vzdělávání. Nevím, jestli jsem odpověděl dostatečně, doufám, že jo. Já myslím, že určitě snad bude tatatel spokojen. Děkuji velice. Díky Petru Danišovi, Terezi. Moc krát děkuju.